Takže čau to lidi, já vydám u prvního dílu na prosečníka. A hlavně nemačkejte tady hezky, protože letadlo má každý rád, že jo. My jsme někde nad Pacifikem, byli tam z Los Angeles a hádám, že jdem to. Jenom kvůli vám jsem si vytvořil úplně nový svět. Protože já jsem natočil 5 dílů, ale ještě ani jeden z nich jsem nevydal. Ale měl jsem tam dům, všechno. Nebo fajn, dům rozestavený. Ale už to nemůžu vydat. Sakra, proč to nejde to? Já vím proč. Tak to bude teprve sranda na ty lidi.
Ale my máme dost pěkný ostrov. Jako ne, prostě tady máme takhle lehý. To už je třikrát. No, tady je lodí, ale nemám dost. Co? Oh my god, to flow. Zřejmě tady máme prostě menší lodě. A co, že? Žraloci tu jsou zřejmě už od začátku hry. Tady krouží jeden žralok kolem mého ostrovu. Jak se na to může někdo dostat? No? Jak se na to může někdo dostat? Anjo! Žije, já nechci hnedka v první díle zemřít. Co? Krabové. Hakan. No.
musíme nějak domyslet, jak se dostali na tu hladu. Super ráda, jak se dostane tu dávat, že? A to by čel Minecraft, jo? To možná nějak ho odtáhne. Jo! Teď parkour. Příští oddělu mi poraďte, jak se na tu loď mám dostat. No nic, my se budeme snažit přežít. Budeme se spíš snažit přežít, než si už vedou hladu, co? Two.
Zapálíme strom. Jo, s tím drinkem do kokonátu to se dá pít levým tlačítkem. Nevím, jestli bych mohl být správný trosečník. Nebo teď už si můžeme vypnout. Pustý. Co je tam, bráš? Co mi to psalo? Potřebuji vědět, kde najít listy od palmy. Protože já když tady chci najít někdo na palmě listy, tak prostě mi to neukáže a nechce mi to pustit. To už je jako západ, jo? Tři kameny točí. Si nevemu jeden kámen, ale vemu si nevemu tři kameny. Přece kvůli hammer. Se budeme jeli hledat kameny, že? Když kameny jsou třeba a jsou černá. A jouky se taky nebudou hledat teď úplně nejví. Vidíte? Co jsem říkal? A je tam moje palma? No jouky jsou spíš lesem. No fajn. Dejme tomu v uvozovkách lesem. Protože nevím, jestli tohle je přímo les. A dejme tomu, že budem tomu říkat les. No. Na to množství je sice úplně super věci, ale nenajdu tu žádnou ruku. Myslím, že spíš nemají vážně. No nevážně, kde mám, kde je nějaká juka? To je možná, kde je juka. A co to je juka? Mám, jo, je to juka. Tady je věřná, no? Kustí. Takhle.
Ježka. Myslím, že 8 bude taky tak. No, teda možná. Mě by zajímalo, jak by to vypadalo, kdyby hodil do čeho sečníka. Protože, jo, hodím, to je nejhorší zloděj všech dob. Bude to, zřejmě to bude i nejhorší trosečník všech dob. Trošičníkovi je noc a tenku je den. A bum! Jo, asi na celé. Super hudba, co? Tak teď to funguje. No. Kravíku, já ti praštím palicou. Sekirko, ne? Chod to. Krabíci. Ale nebudeme zahatovat. A jo, tak tohle potřebujeme. A dejte si nový. Mně se to právě taky stalo. Mně jsem to teď fakt vážně.
Ježiši, blbec. Hejda. Já jsem zapomněla, že potřebuji hemr. To nevím, jestli je přímo hemr, ale... Ani děvačku. Tyčka hustý. No, dešky se na to pracuje hodně dobře. Ještě ten nádherný zvuk, že je. Support.
Takže já už jsem s váma loučím, mějte se krásně, díky, že mě podporujete. Dejte like, popřípadně odběr a šau!